televize Noé uvádí Ve jménu Ježíše, 6. část. Království Boží a jiná království. Spása v Kristu pro všechny. Léta Páně 45. Za 3 dny konečně spatříš Jeruzalém. 3 dny od té doby, co jsme odešli z Antiochie, nemyslím na nic jiného. Vždy jsi měl takové štěstí, Adonisi? Ano, měl. Kdybych byl tebou, nestěžoval bych si. Možná mám štěstí v kostkách a ty zase v obchodování. Díky povstání v Jeruzalémě si stále bohatší a bohatší. Drahý příteli, nerozumím tomu, proč mi tak závidíš. Je to právě proto, že chci vědět, co převážejí tví velbloudi. Proč všechna ta tajemství? Raději se starej o to, co nosí tví oslové. Nejenom já mám co skrývat. A teď už s tím radši přestaň. Neměj strach, všichni mají tvrdý spánek. Cestují do Jeruzaléma. Přišli z pobřeží, možná jsou to pašeráci. Podívejme se. Rozestupte se. Ale ne. Římané, tamhle jsou. Mnoho je jich také za námi. Nemáme žádnou šanci. Pojďme! Zpátky! Jste zbabělci! Řekněte mi, kam vlastně jedete a kdo vede vaši karavanu. Už odjel ten zbabělec. Když vás zahlédl, odjel i se svými přáteli, jak nejrychleji mohl. Ano, viděl jsem. Ale pokud se je rozhodneme pronásledovat, možná právě my budeme muset utíkat. Ale neřekl jsi mi, kdo jsi a kam jedeš. Ničeho se neboj, Římané. My jsme Izraelité, ale snad z nás brzy budou i římští občané. Myslím, že pro poctivé lidi by to nemělo být tak obtížné. To je pravda, ale ty, obchodníku, si mi ještě neřekl, kdo jsi a kam jedeš a co to vlastně převážíš. Nevím, co převážejí ostatní. Ale já převážím jenom koberce, drahé kameny, jako vždy.
Znají mě v Palestině a mám také mnoho přátel v Cezareji. Prétor je také mým dobrým přítelem. To mě nezajímá. Nezáleží na tom, koho nebo kdo vás zná. Teď cestujete s námi. Setník rozhodne o vašem osudu. Všechno vysvětlete jemu. Nesmíme ztrácet čas. Pokud máš čisté svědomí, obchodníku, nemáš se čeho bát. Za východu slunce budeš moci pokračovat v cestě. Ale ztratím tak stovky, jak si přeješ. Otevřete je. Meče. Přivážíte do Jeruzaléma meče. Jste spojenci s Piklenců, za to draze zaplatíte. Komu patří ty meče? Chci slyšet jména. Nařídil nám to obchodník v Jeruzalémě, setníku. Jak se jmenuje? Filip. Filip z Betánie. Lžeš, celý se třeseš. Po smrti Heroda Agrippy a vzpourách v Římě je zakázáno nošení zbraní do Jeruzaléma. Víš, co se stane s těmi, kteří se postaví proti Římu? Jsem pouhý obchodník, nic o politice nevím. Prosím, věřte mi. Ničemu nerozumím, odveďte ho. Jděte. Jdeme. Ale ty meče nejsou... Ne. Měl zbraně? Slouží ano. Jenom jako dekorace. Kdo se obrátí proti Římu, draze za to zaplatí. Zastavíme a odpočineme si. Lvi! Ezaue, Ezaue, nechej je projít, Ezaue. Simon. Barnabáši. Daniel, Zacheus a Felix. Daniel a Zacheus jsou obřezáni, zatímco Felix je naším římským bratrem. Jsou zde tři bratři, kteří k nám přicházejí z Antiochie, ze Sýrie. Buďte vítáni v našem domě. Pojďte a jeste s námi. Je nám ctí. Pojďte, prosím. Poslouchejte, bratři. Jestliže je zde něco přísně zakázáno, tak to, že nesmíme bojovat mezi sebou. Musíme stále žít ve jménu Ježíše. Naneštěstí není tomu tak vždy. Můžeme zemřít, i když všechno konáme pro Ježíše. Musím vám říct, že naši odpůrci nás pronásledovali až do Antiochie. Měli za úkol zastavit obracení pohanů, i když už byli obřezáni. Opravdu nevím, proč je všude kolem nás tolik násilí kvůli věcem, které se mi zdají tak jednoduché. Není to tak jednoduché pro ty, jejichž život je zakořeněn v jediné tradici už mnohá staletí. Ale Duch Svatý je s námi a ukáže nám cestu. Zachariáš půjde s námi. Odejdete spolu, jakmile tudy projdou naši bratři Styré a Sidonu. Léta páně 49. Petře. Barnabáši. Chvála pánu, bratři tě očekávali, můj příteli. Nemohu se dočkat, až uslyší tvá dobrodružství. Pojď. Z Antiochie jsme putovali do Salamíny a města Pafos a na ostrov Kypr. Odtud jsme jeli do Perge, do Antiochie v Pisidii, do Ikonia a Listry. Ve všech synagogách jsme šířili slovo pánovo, obraceli a křtili mnoho lidí. Byli jsme ale také biti, často nás vyváděli z města a někteří byli i ukamenováni. My jsme naživu jen díky božímu požehnání. Oba jste nafoukaní a pyšní jako pávy. Proč nepřiznáte, že jste se chovali hanebně? Řekni pravdu. Mějte odvahu a přiznejte, že jste porušili zákon, že jste křtili neobřezané pohany. A aby toho nebylo málo, dokonce jste s nimi seděli u jednoho stolu a jedli s nimi.
Proč místo dobrého příkladu popíráš, co bylo napsáno? Jestliže nebudete obřezáni, nebudete spaseni. Obhajuješ Petra? Tomu nemohu uvěřit. Chovají se jako v Cezareji. Oba jste zapřeli to, co říká zákon. To už stačí, bratři, utište se všichni. Mluvíte tak, protože jste byli utlačováni farizeji a přesvědčili vás... Ten, kdo není obřezán, může zůstat s námi. Ten, kdo je proti Mojžíši, je také proti Ježíšovi. Všichni to... Ticho, Petr má pravdu, nechte ho mluvit, nepřerušujte ho. Utište se, klid, bratři. Přestaňte se hádat. Dost dlouho jsme se hádali kvůli tomu, jestli neobřezaní pohané mohou zůstat mezi námi. Rozděluje nás to. Je na čase se modlit a prosit o odpověď Ducha Svatého. Nesmíte dovolit, aby nás tato hádka rozdělila. Ano, to je správně. Tak. Čekáme na příkaz velerady. Přišli do Jeruzaléma až z Antiochie v Sýrii. Dokonce je zde i zrádce Pavel z Tarzu. Dnes večer je všechny chytíme. No, ale proč spěchat? Dnes večer musíme ihned zakročit. Římané a královi muži si mohou myslet, že je to vzpoura. Musíme zůstat bdělí a jednat jenom v případě, že budeme mít volné ruce. Tato skupina už nás mnohokrát dostala do problémů. Pokoušejí nás a riskují naše vztahy s Římem. Nechceme být obviněni z přípravy povstání. Římané jsou více podezřívaví a snadno zaútočí. A mají také větší moc než my. Petře, tady se pán Ježíš potil krví? Ano, v jeskyni za těmito olivovníky. Přišli jsme sem s ním. Byl jsem s Jakubem a Janem. Pamatuji si to, jako by to bylo včera. Má duše je smutná. Smutná dost, aby zemřela. Chci, abyste tady zůstali a drželi stráž. Ne, Ježíš teď chce být sám. Otče. Otče, Otče, ty, který jsi všemocný, jestli je to možné, odvrať ode mne tento kalich, ale ne má, ale tvá vůle, ať se stane. Ježíš mnoho trpěl, trpěl za celý svět, všechny bolesti se nahromadily pouze v jeho srdci. Aby nás mohl zachránit, vložil všechnu bolest svému otci. Během této noci plné bolesti Ježíš přijal svůj osud. Obětoval svůj život, aby nás vykoupil. Vypil ten kalich, aby zachránil všechen lid. Nebyli jsme schopni jej uhlídat ani jednu hodinu. Usnuli jsme. Otče, jestliže to musím vypít, abych zachránil všechny lidi, udělám to. Přišel, aby naučil všechny lidi lásce. To je ale velmi obtížné. To on naučil lidi, co je to láska, odpouštět nepřátelům. Ale Jeruzalém byl hluchý a neposlouchal jeho slova. Když trpěl, chrámová stráž přišla nahoru a zatkla ho. Jediné, co jsme mohli udělat, bylo zůstat mu tu noc na blízku. Měli jsme pochopit, že duch otce byl s ním, že jej pomazal Mesiáš, náš spasitel. Rabí. Jidáši, jediným polibkem si mě zradil. Přišel si ozbrojený mečem, jako by si zatýkal zloděje. Byl jsem s tebou v chrámě každý den a nikdy si nezvedl ruku proti mně. Ale teď nastala tvá hodina. Na co čekáš? Jsi zatčen. Potom, co ho zatkli chrámoví strážcové, předvedli jej před velekněze Kajfáše. To způsobilo počátek lidského utrpení. Bratři, vy všichni víte, že Bůh chtěl, aby pohané slyšeli slovo evangelia přímo ode mě, a tak se obrátili.
V Cezareji jsem byl poslán do domu setníka. Shromáždilo se tam mnoho pohanů, zvláště těch, kteří už evangelium ode mě slyšeli. Bůh mezi námi nečiní rozdíly a také na ně seslal Ducha Svatého. Konal jsem vše podle Ducha Svatého, křtil jsem je a viděl, jak na ně sestupuje Duch Svatý, na neobřezané a také na obřezané. Proč teď na ně vkládáte jeho, že ani naši otcové, ani my jsme nebrali na vědomí povinnost obřízky a dalších církevních pravidel náboženství Izraele? Věříme, že jsme byli zachráněni milostí našeho Pána Ježíše, stejně jako oni, bratři. Nesmíme působit problémy pohanům, které obrátilo slovo Boží, a tak se stali jeho následovníky. Potom je pravda, co jsem slyšel. Chtějí zrušit Mojžíšova přikázání. To není pravda, bratře. Ale pokud věříme, že Mojžíš přišel tisíce let před Ježíšem, pár změn by nemělo vadit. Ale bratři, není psáno, že všechny národy musí chválit Pána a všechny národy budou spaseny? Ale jak to? Vždyť jenom my Židé jsme obřezáni. Právě proto má Petr pravdu. Bůh si přeje, aby všichni lidé byli spaseni, obřezaní i neobřezaní. To je všechno správné, ale žádám o milost pro náš národ. Co se stane s Izraelem, jestliže dědictví otců bude zrazeno a jestli porušíme to, co bylo napsáno? Přijetí pohanů mezi nás, to je, jako bychom se sami zničili. Rozumíte tomu, bratři? Zbláznili jste se, nesmíme to dělat, nesmíme zradit našeho Pána. Bratři, co řekl Petr, je psáno. Znovu postavím Davidův padlý stánek, já obnovím jeho trosky a vrátím mu slávu, aby všechen lid zde mohl nalézt Pána a aby všichni lidi, kteří vzývají mé jméno, byli spaseni. Milí bratři, toto je opravdu napsáno a proto vám říkám, velepte Izrael a všechny jeho tradice. Všichni, kteří se obrátili k Bohu ve jménu Ježíše, obrátili se k němu, ne k Izraeli. To můžeme potvrdit. Ježíšovo evangelium musí být oznámeno všemu lidu, musí být hlásáno ve všech kostelích, které byly nebo budou postavené ve jménu Ježíše. Po dohodě se staršími v Jeruzalémě jsme se rozhodli, že budeme následovat slovo Ježíše a jeho proroků. Řekl, křtěte všechny lidi. Je na čase, abyste mi řekli, kam jdeme. Šli jsme měsíce a nepotkali jsme živou duši. Proč chodíme na tak odlehlá místa? Jsme vedeni rukou Boží, Tomáši. Necítíš, že je s námi na každém kroku? Když někam přijdeme, nebudou nás radostně vítat. Jenom oprášíme prach z našich šatů a budeme pokračovat v cestě ve jménu Ježíše Krista. Jeho vůle se naplní. Budeme jeho slovo šířit všude. Učiním z vás rybáře lidí a vy naplníte jeho slova. A když nás budou pronásledovat? Když nás budou pronásledovat? Jak se máme zachovat? Když nás budou pronásledovat, lovit nás, jako to dělali s ním, potom prolijeme naši krev v jeho jménu. Jednoho dne se přiblížil k muži, který byl posedlý ďáblem. Řekni, co udělal Ježíš s tím ďáblem. Vyhnal jej ven? Muž ovládaný ďáblem se díval na Ježíše a křičel. Jsi syn nejvyššího Boha, nemuč mě. To proto, že se ho bál. Nemohl se bránit Ježíšovu pohledu. A tak Ježíš nařídil ďáblovi, vyjdi z tohoto člověka. A pak, co se stalo s ďáblem, pověz nám. Z člověka posedlého ďáblem zešlo 10 vepřů, kteří kolem něho divoce skákali předtím, než skočili do jezera, kde se utopili. Zvládl jsem to. Podívejme se. Máš štěstí. Děti, je čas jít do školy. Jdeme. Budu tam první. Ne, nebudeš. Au.
Promiň, ale nemohu s tebou bojovat. Protože jsi zbabělec, zbabělec! Ne, Efréme, nejsem zbabělec, jsem křesťan. Nemohu tě urážet ani být. O čem to mluvíš, Libérie? Jsi přece pohan, nejsi nic. Já jsem Izraelita, syn Izraele, obřezaný a pokřtěný ve jménu Ježíše Krista. I já jsem pokřtěný. Obelhali tě, pokud nejsi obřezaný, tvůj křest nemá žádnou váhu. Musíš být obřezaný, aby ses mohl stát křesťanem. Co se tady děje, děti? Nic, jen si hrajeme. Dobrá, slyšel jsem hluk, jako byste se prali. A teď, děti, chci, abyste po mně opakovali slova napsaná před 600 lety prorokem Izajášem. Lidé, kteří vešli do temnoty, uviděli jasné světlo. Žili v zemi ve stínu smrti a nad nimi zazářilo světlo. Opakujte první řádek. Lidé, kteří vešli do temnoty, viděli obrovské světlo. Dobrá. A kdo mi teď vysvětlí, co to znamená? Já, rabí. To světlo je Mesiáš. A co ti lidé? Ti lidé jsou lidé Izraele. Ano, správně. Ale Ježíš oznámil evangelium všem lidem. Každý může být pokřtěn v jeho jménu, i když není obřezaný. Ježíš řekl Mojžíšovi, slituji se nad kýmkoliv budu chtít, budu nazývat svými lidmi ty, kteří moji nebudou. Oblíbím si ty, kteří oblíbeni nebyli. A jaké je nové přikázání živého Boha, děti? Miluj svého pána, svého Boha celým svým srdcem, celou svou duší a celou svou myslí. To je první přikázání, rabí, které nám Ježíš dal. Jak to bylo? Velmi dobře, Efreme. Miluj pána, svého Boha celým svým srdcem, celou svou duší a celou svou myslí. To je první přikázání. Druhé je velmi podobné. Miluj svého bližního jako sám sebe. Z těchto dvou přikázání vzešly zákony a slova proroků. Během poslední večeře Ježíš lámal chléb a řekl učedníkům, milujte se jako já miluji vás. Ta slova to vyjadřují jasně. Milujte se navzájem. Už vidím přístav Antiochie, podívejte. Je to jako návrat domů. Nakonec jsou přece tady. S odpovědí od starší. Máme to! Co jsme zahlédli vaši loď, netrpělivě očekáváme váš příjezd. Mluvili jste se staršími učedníky v Jeruzalémě, jaká je jejich odpověď? Silas byl připraven vám odpovědět, když jste všichni čekali. Apoštolům, starším a bratrům v Antiochii v Sýrii, kteří jsou původem pohané, protože vás rušili slovy, která vás hluboce rozrušila. Poučili jsme Judu a Silase, aby doprovodili našeho milovaného Barnabáše a Pavla, kteří riskovali své životy, když hlásali slovo Ježíše. Oni vás informují o našem rozhodnutí. Ty z nás, kteří obdrželi Ducha Svatého, nebudeme zatěžovat zbytečnými břemeny. Budete se zříkat jídel, která budou z krve obětovaných a zasvěcených zvířat, jídel z masa dušených zvířat a smilstva se ženami, to je všechno. Na českém znění spolupracovali Tomáš Jirman, Vladimír Georgiev, Stanislav Malý, Jiří Sedláček, Josef Novák-Vajda, Dušan Škubal, Vítězslav Kryške, Miloš Čížek, David Viktora, František Strnad, Norbert Lichý, Roman Harok, Jana Zajacová, Maruška Skřivánková, Jan Fišar, Miroslav Kudela, Helena Nováková, Lucie Kaletová a Ivan Červenka. Pro televizi Noé vyrobilo telepáče SRO v roce 2007.